Milé pane, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho tušitele. No a začínám tohle video točit asi po šestý. A vždycky si zapomenu napsat, že se jedná o vás, že se jedná o takovou diagnostiku čaker, o hlubší vhled. Vždycky si tady zapomenu zapsat a datum, kdy to točím. To znamená 16.9.2019, teď v 17 hodin, tady krátce před premiérou. Protože proč ho točím? Protože slunce vám vstupuje dneska do znamení Panny. Takže toto video je pro všechny Panny. Pro ty, kteří jsou nějak vztažený k Panně. Třeba mají Panu jako svoje měsíční znamení a podobně. A já jsem dlouho zvažoval, jestli se budu tady zaobírat tím, co říkají planety. Nakonec jsem si udělal jenom vhled takový jednoduchý do roku 2019 pro vás a přišly mi tam tři věci důležitý. První věc je, že vám Jupiter vstoupil do třetího domu a to je o učení a o kurzech a o seminářích, o sebe rozvoji, o vzdělávání, takže to mi přijde jako důležitý pro tenhle rok. Pak, že máte Saturn, Pluto a jižní úzel ve čtvrtém domě, což je o rodině, což je o uvolňování nějakých vzorců v rámci rodiny, na čemž můžete pracovat, o úplňcích a podobně. A pak tady je i to, že vám jde, nebo vám šel, že už mluvím, že máme září, v dubnu vám šel Uran do Skopce a ten tady vlastně bude dalších 5 roků. A to je o tom, že máte schopnost čelit svým strachům, můžete na tom pracovat, takže je to o hlubší práci na sobě samém. To se hodí po následujících 5 let. Ale to vy zvládnete, pany, no ne. Takže to jenom, to mi přišlo od těch planet zmínit. No a já se tady vrhnu teď na vaši diagnostiku čaker. A musím říct, že co jsem cítil ještě jako zajímavý, bylo, že než jsem se pouštěl do vašeho výkladu teď, a proto jsem taky začínal několikrát, že jsem cítil stejný energie jako u siderického kompasu na měsíc říjen, takovou tu energii, kterou jsem tam popisoval, pokud jste neviděli siderický kompas, podívejte se na něj, a opravdu velmi špatně se mi do ní vstupovalo, jo, připadal jsem si hned jak okousaný ze všech stran, že tam bude asi hodně společného v tom, že Panny se nechtějí jakoby ponořit do svých negativních pocitů, které mají z nějaké ztráty, jo. Takže Panny prostě budou řešit nějaký vztahy s mrtvejma. Je to tady prostě hodně silně. A dokud to neudělají, tak budou takové jako kousavé a nepříjemné. I sami sobě mně přijde. Tak. Já si to tady asi nejdřív nakreslím a pak vám to asi všechno povím, nebo nevím. Zatím mi nechodí nic říkat. Aha. Dobře. Mám tady hodně jako silný dojem z tohohle, z toho, co jsem tu vymaloval. Jako kdyby, když někdo zemřel, jste do, a teď tady cítím energii sarkofágu, nebo energii rakve jednoduše, ale vnímám to jako sarkofág, jakože je posvátnější, že jste do něj uložili část sebe. A ta část vás, která je tam uložená, a tam vlastně nechce být. Že byste si ji měli přivolat zpátky k sobě.
že ta část vaše nemá jakoby být v tom sarkofágu. Vy jste jako uložili část svého srdce do toho sarkofágu s tím, kdo odešel. A musím říct, že mě strašně bolí jako na prsou, když to říkám. A vůbec kolem celého vašeho pořadu mě bolí na prsou jako ego. Ego, ne srdce. Ego nechce něco připustit, nechce vzdát kontrolu nad nějakými věcmi. A dobře. Popisuju jenom, co se ve mně děje, když to tady maluju. Nechce se mi tady jako... takhle nechce se mi. Mně se chce, ale nechce mě to tam pustit do toho vašeho energetického pole. Jakože co tam ten Rajneesh jako chce? O co se tady jako snaží? Co se tady snaží komu dokázat? Jo, to je taková energie. Hodně silná. Něco jako, že pany dokážou zastřít, co se v nich děje, vším tím, co říkají. Že dokážou prostě povídat, jenom aby utekli od těch svých pocitů, které mají. A chodíme tady jako plonková komunikace, povědět toho, co nejvíc, v co největší jako energii nadšení. Jenom abych prostě nemusel řešit něco. Dobře, tak tady budu chvíli v té komunikační čakře. Asi se tady bude i něco s tím čistit. Teď mi chodí, že jsem nevytáhl karty. Jsem takový neorganizovaný. Úplně ta neorganizovanost mě tady rozčiluje. Asi pany nemají rádi neorganizovanost. Tak. Karty k tomu vůbec, co řekly ty planety. Vždycky se dívám na začátku, nevím, proč jsem se teď nepodíval. Rajneesh je ale nesoustředěný. Ježíši, Rajneeshi, zamíchej ty kartičky už. No jo, no, je to takový proces ladění se na vás. Všechno to trvá tak dlouho. Nevím, mám pořád míchat. Tak budu míchat. Práce, no jasně, to jste celý vy. Práce, pracovní cesty, to jste celý vy. Někdo, kdyby vám pomohl. Někdo, kdyby vám umet cestičku. Jo, kdybyste mohli tak na dovolenou. Jo, kdybyste mohli tak meditovat. Ale práce. Jo, úplně mě kouše teď za krk, když to říkám. Jakože to je něco... Ježišmar, jako kdyby vás něco honilo, tlačilo, že musíš pracovat, musíš něco udělat. Čistý záměr. No, taky jsem musel to video zastavit, jo, nejdřív a pustit ho znovu. Jsem cítil, jo, já musím se tak ladit na čistý záměr tady, to je úplně jako, ne, špatný, těžký, jako, že tolik věcí zohlednit u vás, jo. Zatím si stěžuju, ale vlastně jsem ještě nic neřekl, jako, tak to mě úplně irituje. Ho, to je energie. Dobře, energie. Takže co tu všechno máme? Že mě něco irituje. Chci pracovat. Chci jít na nějakou pracovní cestu. Chci, aby mi někdo s něčím pomohl. Ten někdo musí být ale mladší, nemůže to být někdo starší. Už máte pokrk všech těch starých, jako, který vás jenom zdržujou, zpomalujou. Chcete, aby nějaký svěží, mladý duch prostě zavál do vašich jako karet, do vašeho života. A chtěli byste zároveň být na té dovolené válet se u moře, ale chtěli byste zároveň taky zasáhnout nějaký cíl, chtěli byste taky prostě meditovat, odpočívat, ale ne sami, chcete, aby tam s váma někdo byl, někdo mladý, někdo krásný. Nevím, proč je to tak důležitý v těch kartách, ale říkám to, protože to tu vidím.
A teď si říkám, co to má společného s tou rodinou, jako o který hovoří ty planety. Jo? Asi prostě vás nějak tíží ta rodina. Jo? Čelit strachu máte. Dobře, to nechám stranou, tím se nebudu vůbec zaobírat. Další. Víme, že někdo odešel. Víme, že někdo zemřel. S ním jste pohřbili kus svého srdce. Neměli jste to dělat. Přivolejte si své srdce zpátky, aby tam přišla nějaká, aby něco začalo vonět ve vašem životě. Je tady nějaká kytička, nějaká vonavá kytička, která by měla vonět ve vašem srdci. Vy jste ji pohřbili. Přivolejte si ji zpátky, nebo se budete tady soužit a budete se tady soužit. Dobře, mám jít ke kartám, jdu ke kartám. Takže pany, co mají vědět, proč tady je tahle energie, která mi tak vadí, připadám se úplně nepříčetnej, jako jo. Jako hodně toho ega mi tam chodilo. No takže když mi tady chodilo hodně ega, tak proč raději nevytáhneš prostě místo tady tarotu jako symbolon? Tak jo, tak si vytáhneme symbolon. Ne, tu ne, ještě míchej. Proč na tom tak záleží, Ražníši, kolik toho tady budeš míchat a kolik ne? Prostě na tom záleží. Na všem, jako kdyby tady teď záleželo, jako kdyby šlo o život a o smrt. O bože. Tak jo. Vzdorovitý dítě, jo? To je vlastně přesný. To je přesný, tak si to pojďme přečíst. Vzdor. Destruktivní dítě, zlost, jeníček, překypující hněv, nenávist k matce, zavrhnutí ženskosti. Chlapeček se zaťatými pěstičkami utíká v zlosti pryč od matky. Červen hněvem rozpálené tvářičky soutěží s purpurovou barvou jeho oblečení. Rozbitá hračka leží na cestě za ním a možná není rozbitá náhodou. Nálada je dusivá, to radši neumí ani číst s váma. Bouřková mračna se schromažďují na nedalekém obzoru. Dítě vyvolalo takový vítr, že listy rostlin a oděv matky v něm jen tak vlají. Plápolá v něm požár emocí a podobně jako bojovník je nekontrolovatelné a chaotické. Mimochodem jeho oblíbenou hrou je malý Jan šel do světa sám a maminka plakala tak moc. To je právě to, co právě chce, aby matka po něm plakala a volala na něj. Ale přitom mám dojem, že ta maminka je tadyhle v té rakvi, jo? V tom sarkofágu tady. Je to těžko zvládnutelné destruktivní dítě v nás, ale i toto naše vnitřní dítě má právo být milováno. A jako problém. Pěsi mi se breče. Máš bolesti břicha, protože malé zlobivé dítě se v tobě zaliká hněvem, hrozí a buší pěstmi do tvého nitra, do hloubky tvé duše a pláče, že chce ven. Celý svět je zlý, spřánul se proti tobě. Přiznej si a přijmi skutečnost, že jsi v této chvíli malé dítě velice vzdálené tomu, aby bylo citlivým, dospělým a rozumným člověkem. Bolest, kterou pociťuješ, je vzpomínkou na psychické stavy z tvého dětství. Chce vyjít na povrch, chce jednoduše ven. A cesta k vyřešení problému. Za léta letoucí nashromažděná zlost se potřebuje dostat ven. Především budeš muset projít všítou bolestí, která nakonec vynese na povrch to, co je v tobě ukryté nejhlouběji. Tvoje energie nemůže proudit volně, dokud neuvolníš, neprojevíš a nezakusíš svůj potlačovaný hněv. Najdi svůj vlastní, možná léčivý způsob, jak bez zábran vyjádřit a naplno prožít svou zlost tak, aby s tím nezraňoval ostatní. Tak, dáme to stranou. Ale trošku se mi ulevilo, když jsem to přečet.
trošku se mi to ulevilo, jako že wow, konečně to někdo pomenoval. Bože můj, já vám teda povím, pane. Tak, byli byste rádi, kdyby vás někdo někde uvítal. Kdyby o vás někdo někde pečoval přes víkend třeba, kdybyste všechno nemuseli dělat sami. Jo. Je tady radost, že všechno ale zvládáte sami. Jsem dost silná, to zvládnu, já to dokážu. Komu tady co dokazujete, jako? Komu? No, a co mě vyčerpává, že to chci dokázat sám, ale můžu se vlastně rozkrájet. Jo, když se na to podíváte, co dřív mám udělat. Ale vlastně víte, co mi to přijde, tahle energie. Jakože, a já k tomu teď použiju tenhle papír, jo. Mi přijde, tohle je jako váš diář, jo. Tohle bude jako váš diář. Tak si tady vezmu klidně nůžky, proč bych s váma nemohl být tvořivej. Takhle si to tady rozstřihnu, jo. Bych měl jakože 4 stránky aspoň v tom vašem pomyslném diáři. A teď vy. Tak, a co mám jako udělat dneska? A dneska tohle, a tohle, a tohle, a zítra tohle, a tadyhle musím dávat pozor, jo, hele, a tady přijde Luboš, jo, a ten Luboš tohle, a tadyhle musím, a tadyhle v každém případě, jo, na tohle musím dát pozor, na tohle nesmím zapomenout, úplně z toho šílim, ale vám to dělá strašnou radost, jakože jste tak strašně důležitý, když to v tom diáři hodně máte, a když si všechno tak jako můžete odfajfknout, že už to máte hotový, takže jako jo, tak jako super, aha. No, ale abych se z toho taky jako nezbláznil. Jo, milí pany, a tohle z toho mi přijde úplně, mně se teda ulevilo, když jsem to teď udělal, jo, že jako tohle mi přijdou, že jsou pany. A to je tahle karta, jo, to je to, že se můžu rozkrájet co dřív, ale vlastně mi to dělá dobře. Jo, mám zadosti učení, pocit zadosti učení, že jsem to všechno zvládnul, všechno jsem si to zorganizoval, naplánoval, dokázal. Namísto toho, abych si jako uvědomil, že nemusím vůbec spěchat, že času jako dost. Fakt, času dost. A tadyhle je vidět, že vás jako život ještě nějak jako... Tady dám stranou ty papíry, asi je vyhodím do koše. Asi to tady není potřeba, tahle energie. A ani tahle mi tady vlastně nemusí strašit. To taky dám pryč. Proč? Tak, všechno jsem vyhodil do koše. Tak. Teď mi vadí ta šmouha. To vadí vám, ne? To je terapeutický pro vás. Vy ji nevidíte. Dobrý, ale vadí mi. Dám ji taky pryč. Tak, no. A teď tady máme jakože jste něčím omezený, ale v rámci svých možností se máte jako radovat. Víte, že máte udělat nějakou cestu, že se máte od něčeho starého jako odklonit, něco, co vám už neslouží víceméně. A to mi přijde, že tohle všechno, jako co jsem teď vyhodil do koše, vám už neslouží. To ta přeorganizovanost. Neslouží vám to a je to jenom o egu. Takže to v klidu dejte stranou a jeďte jako nově a velmi intuitivně a velmi pohodově. Protože intuice to je to, co tu teď pracuje. Ale pozor, vaše intuice jako sice funguje, to ne, že ne, ale i to má trošku odvrácenou stránku, že jo? Všechno vím, všechno vidím, všechno cítím. Mám důležitý vhledy. No nemysli si, já ti vidím do žaludku. Jo, to je ta odvrácená stránka té intuice, jako když ji nenecháme prostě bejt, bez toho, aniž bychom jí přikládali nějakou důležitost. Protože to by mohla být taky manipulace druhýho strachem, že jo, co všechno na něj víme, co nám k němu všechno přišlo.
A zároveň to říkáme proto, a teď se vrátím k tomu, co jsem tu předtím vykreslil, že odvádím pozornost od sebe, od svých pocitů, od toho dítěte, který je navstekaný, dítěte, který zřejmě schoval část svého srdce do té rakve, do toho sarkofágu. Možná vám zemřela maminka, možná vám odešel jiný blízký člověk, možná, že to nemusel být člověk, možná to byl zvířecí miláček. Něco, zkrátka, o něco jste přišli, o svůj život starý a teď je to něco novýho a vy z toho máte jako strach a jste jako to dítě vyděšený. No a teď vy to tady chcete přeorganizovat, že jo, a zachránit tím, že budete teda pracovat a budete teda jako dělat, že je všechno v pořádku, ale zároveň byste tady chtěli nějakýho mladíka, máte ho tady takhle dvakrát, jo, který vám s něčím jako pomůže, protože vás vyčerpává stáří. A mně nepřijde, že by to bylo relevantní to stáří, jo. Mně přijde, že to stáří je... Že se tak můžete cítit i ve 30, jo, já to taky tak někdy mám, jo, a tady teď je touha prostě, já to řeknu hrubě, vysát nějaký mladý lidi trošku od jejich energie, abych já jako omládnul. Trošku, úplně se mi tady vybavuje film, určitě ho znáte, Smrtí sluší, jo, tam jak měli ty svoje, já už to přesně nepamatuju, jak to tam bylo, a ono to tam takhle nebylo, ale bylo to tam, že to je o té marnivosti, o té kráse, o tom nezestárnout. Mně přijde, že něco tam máte jako podobného. A že to je vlastně takový elixír, jo, který vy si chcete od toho mládí jako vzít, abyste byli svěží. Nevím proč ta velekněžka mě ještě teď táhne tady k té matce. Oni mají vlastně podobné šaty, že jo? Že vlastně tady mohla zemřít babička, maminka. A může vám to ležet v hlavě. Může, no, jak jsou si podobný. I tady ten šátek jako vlaje na tuhle stranu, jako ty vlasy sem. No. Tak co radši, co s tím uděláme, s touhle informací? Asi s ní neuděláme nic, asi to tak prostě je, tečka. Svíčka mi tady hoří, i když to není vidět, a mě to štve. Vidíte, jak mě štvou úplný detaily, jako které mě obvykle vůbec neštvou? Pojď, svíčičko. Svítit takhle špatně si můžeš někde jinde, tady budeš svítit. Tady bude svítit pořádná svíčka. Jo, tady prostě bude svítit pořádná svíčka, ne jako chcí plotina. Tak. A už nám krásně svítí. No, tady cítím, že chci vyhodit zase něco do koše, tak to taky vyhodím. I tohle mi teď chodí, že vyhodím. Asi máte něco vyhodit. Asi máte něco vyhodit. No. Tak co s váma? Podíváme se na tuhle tu kartu. A, jak nahoře, tak dole. Posunu si mikrofon trošku. No ale jako teď se cítím klidnej. Oproti tomu začátku, to bylo úplně šílený. No jasně. Plot. A princip nahoře, pozření. Princip dole, rozpouštění. Spojením vzniká jiný druh, výsledkem je plot. Tohle je, přátelé, karta vlastně smrti. A pozření, princip nahoře chce, něco se má pozřít. Nebo něco vás má pozřít, nebo váš svět má být pozřený. Rozpouštění je princip dole, to je to, co se dole děje, že se vám rozpouští jako věci, které byste nejradši si podrželi. Jiný druh je něco, co se rodí, něco nového, něco dost neurčitého, možná trošku děsivého. A plot je výsledek, jako plot je teprve vlastně, a ono se to tak rychle nenarodí, ono se vlastně utvoří plot toho nového, ale ještě mi chodí, že ten starý plot jako se musí jako rozpustit.
Jako já pod touhle kartou třeba mám spojený, jako mám ho hodně spojený s pohřebnictvím. To proto, že jsem pod touhle kartou si sám připravoval pohřeb pro sebe. Jo. Protože se o mě nikdo nepostará. Jo. Nemám rodinu, nebudu mít rodinu, takže jsem si připravil pohřeb, jak ho chci, aby proběhnul. Jo, vybral jsem si místo, kde chci být pohřbený, jaká hudba má hrát na mém pohřbu, jak bude okolí informovaný. Jo, takže ta karta mě odkazuje znovu k těm zemřelým tady a s tím přihlídnutím, že vlastně ono vás to požírá, jakože ono vás to rozpouští a má se narodit vaše nové já. Úplně se mi teď vybavuje moment, když zemřel děda, můj děda před lety, a když jsem nesl nějaký květiny na hřbitov se svým bratrancem a šli jsme tam jenom my dva. A tam jsem si uvědomil, jak se to kolo života protočilo a najednou jsem byl o něco dospělejší. A najednou tam bylo víc odpovědnosti, najednou tam bylo míň ochrany, zhůry. Najednou tam bylo víc toho vědomí, tak a jsem blíž ke smrti. Jo, něco podobného. Ta karta, ale mi to tady ne náhodou chodí, jako něco, s čím se máte srovnat, vypořádat. Nevím, chodí mi teď přečíst ten závěr z té knížky. Až když jsme si dovolili být dostatečně dlouhý čas dítětem a užili si uspokojující dávku vzdoru, zlosti a hněvu, můžeme uzavřít příměří se svým malým tyranem. Potom ho budeš moci i ty vzít do náručí jednoho dne, jak to už s malými dětmi bývá, a s hlubokým vzdechem či zasténáním a v sladké únavě s ním splynout. To je úlevný. No jo, tak to je vaše vnitřní dítě. Přemýšlím, co s ním. Asi ho tady takhle otočím. Už splnil svůj účel. Si ho prostě tady takhle dám zpátky do své poličky. Všechno tady uklidím. Tady ty karty mi přijdou, že tu bejt mají. Tady mi teď přijde rozložit jako nový karty na vaše nový já. Ty mám ale shrnout, dobře. Jako co teda má vzniknout za plot, jako co je to novýho u vás? Vaše nový já. Ale mám zamíchat i tyhle kartičky, mi teď chodí a od nich mám začít. To je zajímavý, jak se vám to tady tvoří. Mám zimomř, jak se tomu říká, husinu. Zimomrjavky jsem chtěl říct. A vytáhnu i novou kartu z tohohle balíčku, jako co novýho se zrodí. Úplně všechno nové mi chodí. Tady karty říkají i nový, jako nová úmluva ve vztahu, jako nová dohoda ve vztahu, jak to bude. Je tady někdo na výpomoc s prací, že to má někdo přijít
s něčím pomoct. Je tady i skutečně jako dovolená, ale je jinak pojatá, není jako únik, je to jako, že mi přijde, kam mám jet a já tam jedu. Jo. Ale je tady dohoda mezi partnery, jako všechno se má vykomunikovat s partnerem. A i se s ním má vykomunikovat, co bude jeho prací, aby všechno nedělal já. Já mám něco dát jemu na bedra a stejně tak mi chodí, že pokud tam jsou děti, syn a tak, i jako vykomunikovat s ostatníma, aby to všechno nebylo na mě, ale aby každý měl nějakou svoji odpovědnost. Je tady ale iniciační moment, jo, ten vztek, tady se tady opakuje v té kartě. Jo, to je tadyhle vidět v tom rohu jako zpráva, která vás nesmírně rozčílí. Jo. A teprve díky té zprávě, která vás rozčílí, tak budete muset ty věci dát jako do pořádku. I mi chodí, že pokud to vy neuděláte, tak vlastně se vám bude somatizovat všechen ten vztek. No to mi tam chodí teď hodně silně. Že můžete mít hodně vzteklý děti potom. Jakože když vy si tohleto neuvědomíte, že to má přímou jako vnitřní souvislost, tak můžete mít třeba syna, který vám všechno rozmlátí, nebo jo, jako na té kartě jsme to viděli. Takže tam je jako přímá souvislost. Jako s pedantstvím mi tam chodí. Já sám, no jasně, takže... To je karta, tu jsme si teda pomohli. Já sám, no, jasně. Takže vy jste schopni ještě skočit znovu na ten chyták, že to máte všechno sami udělat. Jo. A princip nahoře, záměr. Princip nahoře to je, že nahoře říkají, že máte mít záměr. Dobře míněná rada, to je vy, co dáváte dole. A nebo vy taky dostáváte dobře míněné rady, ale vy to všechno převrátíte znovu tak, abyste vy sami z toho zašli dobře. No takže to ego, co jsem cítil na začátku, tak to tam hrálo hodně velkou roli a zřejmě s tím budete dost zápasit, protože karta já sám mimochodem v tarotu představuje ďábla. A, takže tam je i jako manipulace, o které jsem hovořil už, že co vám k tomu mám vlastně povídat, prostě zdá se, že máte něco změnit, ale já vám v tom pomáhat nemám. Jo, máte si to přerovnat v hlavě sami, co je pro vás důležitý a co ne, a jestli chcete chodit okolo nervně, a nebo jestli si ty věci chcete porovnat. To je jako na vás, pane. To jako za vás dělat nebudu a očividně ani nemám. Jo? Takže ten nový začátek můžete začít úplně stejně jako ten starý, anebo prostě něco změníte. U někoho tady je, že se má rozejít, jo? S partnerem, se kterým mu to nevyhovuje. A i tady ty karty to naznačovaly, jo? Že tady je možný rozchod partnerů. A pak si dávám vlastně čas na tu dovolenou, abych si ujasnil, co bude dál. A taky, že si balím saky paky. Je tady, že potřebujete si udělat nějakou novou vizi svýho života. Jakože to, co se tady děje během té doby, co teď bude slunce vlastně ve vašem znamení. Což je kdo kdy. To je ještě do 3. listopadu. Do 3. listopadu se máte ujasnit novou vizi svýho života. Protože vám ty planety v tom pomůžou jako to nakopnout. Je tady, že se máte zaměřit víc na spokojenost, než na svoji nespokojenost, což je ta kousavá energie ze začátku, kterou vy tam volíte spíš než tu spokojenost. Vy jste pak kousavý k okolí, že jo? Pak je tady, že nemáte tolik spěchat, ale součástí toho nového začátku by mohla být cesta do zahraničí. Radost ve svém srdci, to tu cítit budete. Je tady ohnivější komunikace, ale až spalující. Ale co se mi tady líbí, je, že tady jako kdyby se zprůchodnila intuice. Tak jak jsem na začátku říkal, že je trošku zmanipulovaná, tak já jsem asi použil jiný slova, ale byly tam nějaký výtky k té intuici, tak tady se to jakoby zprůchodnilo.
je tam vidět víc naděje, co znamená, zpracoval jsem si i veleknížku, ale zároveň ta smrt v tom mém životě mě pomohla k tomu rozhoupat se a udělat zásadní rozhodnutí životní. Jo, takže tadyhle je skutečně i ten život o přestavbě. Takže pro mnohé pany tady to podzimní období je o velkých životních změnách vyplývajících z revize své životní cesty, takže to budou rozvody, rozchody partnerů, kteří spolu byli třeba dlouho. Pokud tam nebude rozvod nebo rozchod možný, může se tam něco odehrát, aby ten partner zkrátka mohl odejít. Jo? Může přijít třeba nemoc, může přijít nějaký jiný důvod, a proč ten partner nakonec tam jako nebude hrát tu svoji roli. Já sám, nový život může být také o tom, že zůstanu sám, jo, že to nebude, že budu s někým. Takže tady bude asi poměrně dost těch, kterým se vztah jako rozpadne. Ale necítím to špatně. Jo, že ty, kteří se rozpadnout prostě mají. Za důvodu vyšší spravedlnosti mi je chodí. Tak, zlatý kartopád. Hvězdy vnímají tvou blahoskonnost, mají radost, když se ti daří, dokonce i z každého tvého kroku. Hvězdy tě mají rády a žehnají tvé cestě. No, skoro to znělo totiž jako velká výtka tenhle ten výklad, ale ono to bylo asi jenom o srovnání nějakých energií, o ujasnění si nějakých věcí. Hvězdy vnímají, že ten čistý záměr tam je, tak jak jsme ho viděli i v minulých kartách tady rozložených. A ta blahosklonost mi přijde, že je v pořádku, když není překrytá nátěrem ega. A mají radost, když se ti daří. Neznamená to, že nechtějí, aby se vám nedařilo. A žehnají vaší cestě, takže to není, že jdete bez požehnání. Ale chodí mi k vám ještě vytáhnout tři kroky. Tři kroky. Tak. Tři kroky. Žehnej lidem na cestu, to je zajímavý, co? Hvězdy tě mají rádi a žehnají tvé cestě a žehnej lidem na cestu. To je podobný jako, jako mně přijde, že pokud rozchod, tak s tím, že tomu druhému požehnám. Jako ne, že budu na něj navstekanej. Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš, to tady o tom egu jsme teď pohovořili, já myslím, že si to zpracujete. Je tu někdo, kdo ti dává ochranu, ale ty o tom nevíš. A teď bych se rád vrátil k tomu zemřelému. A on vám tu ochranu dávat bude i bez toho, že byste tam měli to srdce v tom sarkofágu zavřené. Pěkně si svoje srdce přivolejte zpátky. Nemusí tam ležet. Ten druhý tam může být sám pod tou zemí. Jeho duše může sama odejít nahoru a může vám v klidu dávat ochranu, po který tak toužíte, který jí tak bažíte, že vaše vnitřní dítě má teď s tím problém. Takže to vnitřní dítě obejměte s tím, že ho ujistíte o tom, že ho máte rádi a že láska té milované osoby tady je a ochrana taky. Podívejte se nahoru. A hlasitě za ní poděkujte. Děkuju za lásku. Děkuju za ochranu. Jo? Zajásejte, že nad sebou máte někoho, kdo vás ochraňuje. Ať už je to maminka, babička, dědeček, kdokoliv. Brácha třeba. Jo. Super. Já myslím, že to je všechno. Mějte se krásně.